Takže dobré odpoledne, vážení a milí. Dovolte, abych vás přivítala u nás ve střeše, ve středisku chytrých aktivit a hlavně, abych mezi námi přivítala vzácného hosta, spisovatele Aleše Dostála. Ze střechy, který vlastně letos v období znamení blížence oslavil krásné významné jubileum. Nebudu prozrazovat kolik, můžete si udělat obrázek sami. Pan Dostál je nám blízký, protože vlastně ve Vrbně pod Pradědem nějakou dobu žil. Víceméně ho pozval Jakub Rybár, který se vrhl na literaturu o myslivosti, a kde jakou povídku, která dneska vychází, tak si musí koupit a přečíst, což chválíme, protože v knihovně nám rostou vypůjčky a v knihkupectví obrat. A tak se dopracoval vlastně k panovi Dostálovi a bylo jeho přání, aby se uskutečnila ta beseda taky, což se dneska tedy děje. Děkuji. Takže vlastně, jak už jsem se zmínila, tak pan Dostál absolvoval nebo vystudoval lesnickou fakultu Vysoké školy zemědělské v Brně, a to v letech 63 až 68. Po fakultě pak nastoupil na lesní závod Karlovice, kde byl v letech 69 až 73. Pak následoval lesní závod Javorník a tam teda ve Slezsku v letech 73 až 80 a konečně lesní závod Vítkov, kde je od roku 92. Pořád pracujete? Od roku 80 do roku 92. Od roku 92 vznikly Lesy České republiky. Aha, tak správně. Jo, a pořád pracujete? Ne, nepracuju od roku 2009. No. Tak. Publikovat povídky začal už na lesnické fakultě, ve studentském časopise Lev, sešitech pro literaturu a diskuzi a denním tisku publikoval.
publikoval teda povídky. Po okupaci 68 nepsal až do roku 77, kdy vyhrál literární soutěž Generace 77 a začal publikovat v Kulturním měsíčníku a literárních přílohách Mladé fronty, Rudého práva a Nové svobody. Povídky vyšly ve sbornících Oheň v roce 78, Do dlaní chceme žhavou lávu nabírat v roce 79, tu jsem shodou okolností dneska našla i v knihovně, takže jsou tam 2 povídky v tomto sborníku. A jeho prvotina Řeky pramení v horách vyšla v roce 81. Pak následoval román Ještě jednou se nebát v roce 85 a povídky Povahou neodpovídá předpisům v roce 88. V roce 85 napsal scénář filmu Jednou za 5 let pro ostravské studio České televize, který se v tomtéž roce realizoval, ale v průběhu natáčení byl na zásah krajského výboru KSČ. KSČ. Předpokládám, že je to krajský výbor. Ano. Zastaven. Byl to. O rok později napsal scénář pro filmové studio Barrandov pod názvem Ještě jednou se nebát, který byl zastaven z podobných ideologických důvodů. Po krátké přestávce 25 let, to je krátká přestávka, že? Se autor Aleš Dostál ozývá znovu a vydává v roce 2011 Velikonoční jelen, 12 Bílá Daněla, 13 Slovy s Dianou, 14 Nejen obsek, takže co rok to knížka. No a 15 je tady taky Za všechno mohou jeleni a k vydání se připravuje knížka Lovecké hříchy, ze které pokud vydržíte do konce, uslyšíte ukázku. Teďka předávám slovo panovi Bouskovi, který vás dnešní besedou provede. Já děkuju. Dovolte, abych i já vás přivítal, skoro už tak tradičně na těch našich pořadech o přírodě, ale dneska to budu jenom zcela okrajový kus. Řeknu vám jenom pár slov k tomu, co tady se vlastně kolem Aleše Dostála bude dít potom jeho vlastními slovy a jsme domluvení samozřejmě, takže položím 4 otázky, které on tu rozebere a pokud bude možnost se dostat k nějakému tématu z toho důvodu, že on dělal na lesním závodě Karlovice ve Slezsku a já také a určité osobnosti a jména tu jistě padnou, který známe oba, ale nejenom oba, ale i tady spoustu lidí z vás v sále. Takže možná do toho vstoupím nebo nevstoupím. Byl bych ovšem rád, aby se na konci, až to skončí všechno a než se bude číst ta závěrečná povídka, někdo z vás ozval taky na pana Aleše Dostála konkrétní otázkou. Zatím, když tady děláme obdobné témata lovy nejen beze zbraní, tak k tomu vždycky vyzývám a nikdo nic vidět nechce. Takže třeba se to dneska změní a budeme mít takový číslo 1 nebo novinku. Přátelé, abych dlouho nemluvil, že prostor dostane Aleš Dostál na celý dnešní podvečer. Chtěl bych jenom něco tak tady přečíst od lidí, kteří hodnotí jeho dílo. Jsou to jakési charakteristiky, na každé té knížce je něco. Já jsem vybral jednu, Velikonoční jelen, a já vám přečtu, co o tom píší ti, kteří tomu rozumí, pokud potom Aleš sám nepřizná, že to psal sám a my jsme jenom popsali. Jak to chtějí někdy po nás, to taky do toho trochu fušuje, takže pokud zrovna ne, tak jsem vybral tu správnou. Tak vteřinku vydržte, píší. Kniha vynikajících příběhů o českém lese, zvířatech, myslivosti a loveckých psech, kteří provázeli autora na jeho cestách životem, je plná vtipu, romantiky a hlavně lásky k přírodě. Autor úspěšných povídkových knih, jako Řeky pramení v horách, Povahou neodpovídá předpisů, a románu Ještě jednou se nebát, se nyní rozhodl podělit se čtenáři o zážitky, které ho potkali jako profesionálního lesníka a myslivce. Jeho příběhy svých nejmilejších hrdinů psů, kteří prošli 40letou historií jeho známé chovatelské stanice Aledos. Ať už jim byli Beagley, Korál, Jezevčík, Kim nebo kterýkoliv jeho dalších psích kamarádů. A že se někdy současná myslivost
stává jen honbou za trofejí, i to je v knižce ukázáno s humorným nadhledem a laskavou ironií. Vážení přátelé, dovolte, abych tam přidal můj velmi krátký názor na způsob psaní a také čtení Alešových knih, protože několik jich mám, dneska jsem dokoupil ty, co jsem neměl, a chtěl bych to říct bez nějakého speciálního pochlebování. V dnešní době je hodně autorů, kteří se vrhli na žánr les, příroda, myslivost. Je hodně autorů, člověk koupí a zjistí, že už ho nikdy nekoupí, protože je to kronika mysliveckého sdružení. Je to systém, šel jsem do lesa, šel jsem na posed, střelil jsem srnce a šel jsem si dát Svrtěna na lovu vzdách. Pan Aleš Dostál v žádném případě nepatří takovým autorům. Pan Aleš Dostál je, já si to tu troufám naprosto otevřeně a hned zpočátku říct, pan spisovatel. Dovolte, abych položil Aleši Dostálovi první otázku, a to jsme u toho lesního závodu, Aleši. Proč jsi nastoupil právě u lesního závodu Karlovice ve Slezsku a ptám se, že já už jsem to nezažil, nebo jsme 3 roky od sebe, bylo to na umístěnku, nebo jiným způsobem, nebo jak jsi se sem vlastně dostal? Je to absurdní, ale svým způsobem za to mohla literatura, ale opačným způsobem, protože já jsem studoval, jak bylo řečeno, 63 a 68 zde přítomným spolužákem Zdeňkem Krakovským. Jsme začali na jednom privátě a stihl nás ten revoluční rok 68 a mě to stihlo tím způsobem, že od toho roku asi 64 jsme začali vydávat lesnický časopis, studentský časopis Lev, který se stal postupně literárním, později až politickým časopisem a jak jsem byl první 2 ročníky rodným studentem, stejně jako Zdeněk, tak později jsem se vrhnul na literaturu a věnoval jsem se výhradně literatuře. Opravdu, ta lesařina šla úplně stran. A opravdu nebyt vstupu vojsk asi, když se úplně zvratila politická situace, tak možná moje kariéra by se ubírala jiným směrem, protože tenkrát jsme se pohybovali v okruhu Brně, v okruhu Mosta do domu, brněnské bohémy, Zdeněk už ne, Zdeněk už se oklonil k té lesařině, že? A my jsme se pohybovali tam s dalšími spolužáky. No a navíc, já jsem v té době se mi podařilo vydat povídku v těch renomovaných sešitech pro literaturu a diskuzi, což byl šéfredaktor byl Jiří Gruša a byl to časopis, který opravdu vedle mě vycházel třeba Škvoreckého scénář Farážového konce, nebo vycházel tam Vojtěch Stekla, čili byl jsem na to strašlivě pyšný. No a tenkrát jsme i koketovali s myšlenkou, protože jsem tam napsal, ta povídka se jmenovala, byla to taková ta vlna absurdní literatury, úplně to jiného. Absurdní literatury v tom smyslu, já nevím, filmů tenkrát chodící, a třeba film Jana Němce o slavnosti a hosté, jestli vám to něco říká, nebo intimní osvětlení Ivana Pacera. A chtěli jsme tenkrát, začal jsem na tu povídku psát scénář, chtěli jsme točit film, pokukoval jsem že půjdu studovat FAMu po škole, no ale přišlo tady vojsko a mi se to obrátilo jako můj druhý plán, nebo vlastně první, protože já jako předtím, než jsem četl tuto vlnu té literatury toho roku 66 až 68, tak jsem četl literaturu tady, které dneska říkáme myslivecká beletrie a začnu tím, že jsem si oblíbil šíleně místního rodáka a tím byl Vladislav Hanák. No, jistě. Vám dobře známý pan ředitel školy v Karlovici, který ještě potom, později v roce 69, přijímal moji ženu do Karlovic. Potom ho smetli do Věrky. No a pan Vladislav Hanák mi natolik uhranul, že jsme tady daleko ještě před tou školou s Karlem Vujtkem, vlastníkem Karlem Vujtkem, jezdili na Čundre, dívali jsme na jeho dům, který znáte, na myslím, byl na trati.
dívali jsme se tam, kde mistr bydlí a jestli ho nezáhledneme za záclonou. No a toto všechno potom přiválcovala ten revoluční rok, potom ten vstup vojska. Já jsem se vrátil vlastně k původnímu plánu, že teda všechno tam jsou lidé a to byl navždy konec. Že tedy vlastně znovu začnu být lesákem. No, ku podivu první umístěnku jsem dostal do Javorníku ve Slezsku, úplně takový obloukem. A protože jsem se vrátil k takové zvláštní romantice, tak měl jsem nastoupit na Polesí Bílá voda, jestli to znáte. Jsem dneska rád, že jsem tam nenastoupil, protože když jsem se tam přijel podívat, tak to bylo nesmírně romantické, jo? Tak bylo to na podzim, ta alej těch javorových, ta javorová alej byla barevná, dole pobíhaly jeptišky, nahoře byla psychiatrická léčebná, vedle ní bylo Polesí, to bylo všechno, co tam bylo. V té chvíli to připadalo strašně romantické, myslel jsem, že tam Všechno potřebné přijde. že tam všechno potřebné je, ale jsem šťastný, že jsem tam nenastoupil, protože to všechno potřebné pak bylo v Karlovici. Nastoupil jsem do Karlovic. Teď vám řeknu, co mě potkalo. Já jsem tam nastoupil 1. ledna 69 jako technik Polesí Karlovice sever u pana inženýra Kupči Antonína. Si skoro znají. K bydlení jsem jako svobodný dostal celé přízemí lesního závodu Karlovice, jo? Toho nerozšířeného ještě, to byly asi 4 pokojové byty. V každém byly kapláky. Já jsem tam měl jednu železnou postel, 2 špalky na tom desku a na tom gramofon, kde jsme měli jedinou desku, a to byl bratřičku Zavíry Karla Kryla, kterou mi osobně věnoval. Ptal jsem se pana Kupči, kolik se chodí do práce. On říkal, tak já nevím, tak jak bude světlo. To bylo tak o půl 8. Někdy i to jsem zaspal a z toho lesního závodu, to byly takové dobré duši, že se vyklonili a jsme také vyklepali na okno. Člověk se neostával. No, tak to byli ti lidé, o kterých si začal mluvit. Tam byl tenkrát hajný, tam byl Tonda Suchánek, František Čásalský a Honza Šmík. To byl potom na Bílém potoku. Radím si. No a tak tam jsem prožil ten krásný 69. rok, kdy ještě neproběhla normalizace a kdy jsme ještě vyhráli nad Rusí a jezdilo se Karlovicem a po zdech se psalo 5-4 vlátnem. No a odešel jsem a vrátil jsem se z vojny v září. Odešel jsem v září 69, v září 70 a už bylo všechno, už to bylo po prověrkách ředitel už byl, nebyl Plchůd, ale byl malý. No a nastoupil se na Polesí Brno, což bylo zpočátku stejně romantické, až za to, že nám to jsem byl ženatý, slíbili nám byt, neměli jsme kde bydlet. Nastoupil se na Polesí Brno u Polesného Zdeňka Komárka. Vedle bylo Polesí Bílý potok pan Bartek, že? A technika dělal Honza Stejská. No já jsem neměl kde bydlet, tak jsme nakonec bydleli pod nájmu. Nevím, jestli to znáte, nad Kentem bydlí Čechoví, nebo bydleli? Ano, no a naproti nějakém domečku, ta paní se jmenovala Šustrová, nebo ten domeček je pravda. Šustkovi? Ne, Šustrová. Ten domeček byl, že pronájem, tam jsme bydleli pod nájmu, bylo to romantické. Měli už jsme 3 psy tenkrát, jak teriéra prvního jezevčíka, kterého jsem měl první štěně z chovatelské stanice z Jeleního Žlebu a to patřilo Štěpanu Millerovi. Měl první vrch štěně, jezevčík. No a potom jsme se uvolnil barák po nějakém Kovařčíkovi pod hajným Kvasničkou, jestli si to někdo pamatuje, uprostřed vesnice. A tam jsme bydleli. Byly to krásné roky, protože si vzpomínám, že v každé lesovně tenkrát, nebo v každé harovně se choval bíček, jestli ty už to nepamatuješ. To byl takový kolorit, že každý hajný musel mít bíčka. Já jsem říkal taky.
to se nedá nikde koupit, tak my jsme zase od jednoho soukromníka nad kempem, tam, jak je teďka ta řada těch okálů, tak jsme si koupili jalovičku. Domění, že já jsem strašlivě spěchal, protože věděl, že jak to nám vyjde, tak si koupím Trabanta. A teď nebudu čekat na další vrch. Tak jsme si koupili jalovičku, říkali jsme jí Alžběta. Ale teď tam nebyl chléb, tak jsem musel postavit chléb. Dostal jsem přídělnou louku, tak naproti. To bylo tenkrát všechno státní, ale takovou jaká samospráva těch chovatelů, dobytka se dělala. Říká, ty si vem až tam nahoru pod lecem. Tak tam jsme sušili, bylo to nádherné, ručně jsme to sekali. A vozili domů. No a tady jsme vydrželi tak 3 roky. Do roku 73, než mě oslovil pan ředitel Dvořák, jestli nechci jít do Javorníku ve Slezsku. Já jsem chvíli váhal, dokonce na to místo se hlásilo spousta lidí, protože to bylo Polesviánský vrch, které bylo vyhlášeno myslivostí, tam bylo všechno. Bylo, jak říkal ředitel Dvořák, zvaný Gobesek, od Bažanta po Tetřeva a od Zajíce po Jelena. Takže dokonce na to pole si chtěli. Bože Koláček, nemůžu vzpomenout, a chtěl tam vidět ten Švík. Nakonec já jsem to zprvu odmítl, protože tam nebyla ta lesovna, jak jsem si představoval tady, jak jsem viděl u Zdeňka Komárka, nebo to jsou všechno lesovny řádu německých lidí. A nebo u Tondy Suchánka, který potom byl na Suché. No a v tom Javorníku tam mě nabídli místo v městě, tak jsem to zprvu odmítl a pak jsem to teda ještě dodatečně přijal. No vidíš, a vzpomněl jsem na Božka Koláčka. Dneska lítuju, že jsem si nic, že Božek Koláček u nás tenkrát už tam v tom domečku strávil mnohý večer až do rána vyprávěním, že byl vynikající vypravěč a já jsem si nikdy nic z toho nepoznamenal, takže jsem nevěděl proč, dneska by to vydalo na několik kníž. Já jsem někdy, teď skočím do řeči, já jsem od něj dostal od mladého otcina, od Michala, už taky dneska nežije, když umřel, bože. Já jsem od něj dostal rukopis, který ťukal na psacím stroji. Lumpík, ten o tom psovi, vazba, kupča, 2 psy mu hlídal, mladý mu zůstal a ten lumpík, takový ten kříženec nějaký teriérský, spíš jako ne fox, ale ten velš, jo, i fotku tam nějakou mám. A ten mě požádal, a je to zpracovaný v knížce, a co, já nevím, jak se jmenuje, to obydlí, Zelený kraj pod Praděnem. Tam je asi 40 stránek zpracovaných, původně psaných rukou Božkovou. A velmi pěkný, obrovský vztah mezi psem a jim, hlavně teda kuny, to ty určitě tady potvrdí. No to já jsem využil tam, ale ten vztah toho psa, on měl ty barváře nejdřív, potom se mu to nezdálo a tomu potom říkal dokonce jakoby uvozovky loupější psy. No a ten lumpík mu vyhovoval, potom to skončilo tragicky s tím lumpíkem. Ale jenom dopovím, že ten Božek, jsme to tu vzpomínali, než začala beseda, tady s Jirkou Pecháčkem, taky ho znal. On když sedl, tak 3 hodiny si se nedostal ke slovu. Ne. A někdy i víc, jako. To jenom tak jako na okraj. Tak mimochodem, já mám nějaký nahrávky s Božkem Koláčkem, zvukový. Tak pokud budete mít zájem. To já budu určitě. Dobrý, se domluvíme. Do 4 do rána, potom samozřejmě byt se nedá vyvětrat. A on cigaretu nevyndal. Se otevřelo okno, tak to hořelo, ale já jsem ho potom, že odtočil, já jsem ho potom doporučil se dostanu k tomu, jak jsem dělal ten televizní s Frankou Kuperou. Já jsem ho potom doporučil, jak Mudra dělal setkání, takový talk show, setkání s přáteli Zeleného údolí, tak se mě ptal, a neznáš nikoho, tak jsem mu doporučil. Božka Koláčka, myslím, má se ona nevím koho toho 3. a do toho pořadu. A já jsem se tam potkal s tím pořadem, jestli odbočím. A ty přijdeš taky, mi říká Mudra, jo? A
A já jsem tam přišel a teď tam je Božka Koláčka, jsem se hrnul k ní a já jsem netušil, že Franta to odpoledne v tom postelském studiu vyrábí 2 pořady. No? Hned se